MK Plus Hair Shop vás vítá. MK Plus Hair Shop vám dnes ukáže, jak udělat fialové až růžové ombre. Budeme potřebovat ručníky, přehoz, hřeben, spony, palící folii, barvu na vlasy, odbarvovač, vyvíječ a vysoušeč vlasů. Odbarvit černé vlasy na blond potřebujete odbarvovač, my používáme Wella Blondor práškový zesvětlovač a oxidační aktivační emulzi 9% a 12% na konečky. Určíme si, kde má ombre začít. My jsme zvolili uprostřed délky vlasu. Rozdělte vlasy na sekce ke snadnějšímu nanášení odbarvovače. Používáme plastikovou folii, která oddělí jednotlivé sekce. Nanášejte odbarvovač pečlivě, 9% zhora dolů a 12% na konečky vlasů. Vertikálními pohyby štětcem důkladně nanášejte. Snažte se udržet délku konečku stejnou. Proces odbarvení černé na blond trvá déle, proto ho můžeme urychlit použitím horkého vzduchu. Můžeme pozorovat, jak přes folii dochází k změně černé na blond a vidíme, kdy je barva do světla. Když jsme spokojeni se vzhledem, umyjeme čistícím šampónem, když ne, naneseme ještě odbarvovač a počkáme a nemusíme již přikrývat folií. Jestli jste chtěli blond ombre, umyjte a naneste kondicionér. Když chcete fialové ombre, tak nedávejte kondicionér. K barvení používáme 3 barvy a mícháme je do postupných odstínů. Můžete použít jakoukoliv barvu v jakýchkoliv odstínech. My používáme zářící barvy, Pravana Violet, Pravana Wild Orchid a Pravana Pink k dostání u nás. Do první misky dáme Pravana Violet a trochu Pravana Wild Orchid. Do druhé misky dáme Wild Orchid a trošku Pravana Pink. A do třetí misky dáme jen Pravana Pink.
Vysušte ne zcela do sucha. Postupně nanášejte barvy Violet, potom Wild Orchid a na konečky Pink. Každou sekci vlasu přikryjte folií. Předcházející vrstvu použijte jako vodítko. Nechte působit 15 až 20 minut. Po 15 až 20 minutách sundejte folii a naneste kvalitní kondicionér a opláchněte studenou vodou. Vysušte a upravte do účesu. Děkuji za sledování a těším se u dalšího videa. Přihlaste se prosím k dalšímu odběru videí a článků.